Tak, já vás vítám u dnešního videa. Dnešním videu vám řeknu pouze o knížce, která se jmenuje Jak voní tymián, kterou napsal Marcel Paňol. Takže je to opravdu objemná kniha. Já jsem měl zpočátku obavy, jestli vůbec dočtu do konce. A řekl jsem si, nebo napsal jsem na Instagramu, že to vidím tak, že knihu budu mít na 2 měsíce. Já někdy, samozřejmě jsem to řekl s nadsázkou, ale raději, když je takto objemná kniha, tak si dávám raději, nebo říkám, že ji přečtu že potřebuji na tuto knížku další čas. Takže četl jsem ji dlouho, a jak bych hodnotil tuto knížku, viděl bych to na 4 hvězdičky. Tato knížka má 580 stran, má 4 části. Ty části se jmenují Tatínkova sláva, Maminčin zámek, Čas tajemství, Čas lásek. Poslední díl Čas lásek vyšel 3 roky po autorově smrti. Ten spis našel jeho přítel, jméno si už nepamatuji, ale je tato část také zařazena. Takže zajímavé je, že ty 3 části, u těch 3 částí nejsou ty kapitoly pojmenovány, ani nějak číselně, ani pod nějakým názvem. Je to vždycky odděleno takovou hvězdičkou a až u poslední části Čas lásek, tam už jsou jednotlivé kapitoly pojmenovány. Takže je to autobiografický román. Marcel Paňol je francouzský spisovatel a pojednává o něm, popisuje nám to dětství, jak měl 8-9 let a potom také to dospívání jeho a také, když začal studovat na gymnáziu. Tato knížka má vysoká hodnocení, 94%, to je hodně. Já bych to viděl na ty 4 hvězdičky. Dlouho jsem váhal a nakonec jsem zvolil 4. A on vyrůstá ve městě a potom se rozhodnou jeho rodiče, že zakoupí poblíž toho města takovou usedlost a oni tam potom jezdí hlavně na prázdniny, anebo potom přes sobotu a neděli. Takže vidíme dětský svět, je to prostředí Provence, takže Marcel je nadšený, moc se mu tam líbí, nechce to opustit za žádnou cenu. Tam je jedna část, kdy prostě samozřejmě rodiče mají svoji práci, nemohou tam být pořád, když by si to také přáli, ale nejde to. A právě, že Marcel si usmyslí, že uteče a bude žít sám v nějaké jeskyni. A jak to dopadne, jestli tam zůstane v té jeskyni, anebo si to rozmyslí, tak to se dočtete v této knižce. Takže to je třeba jedna taková úsměvná část. Takže je to takové oddechové čtení, odpočinkové. Na další čas je třeba si to rozložit na více dnů. Seznamujeme se tam také s jeho tátou, také s jeho mamkou, vystupuje tam také stejce. Mně se také líbilo, že oni na té usedlosti, bylo to nádherné prostředí, oni tam chodili i na lov, takže lovili tam hlavně ptáky, ptactvo, také králíky, takže byly tam také úsměvné záležitosti. Marcel má mladšího bratra, má také sestru, ale ta je malá, takže tam se moc o ní nedočteme. Takže je to zajímavá knížka. Nevím, jestli by bavila všechny čtenáře, jestli by dokázali přečíst všechno. Každopádně určitě, nebo doporučuji 1. a 2. díl, určitě to stojí za přečtení, si myslím, nebo mně se nejvíc líbily tyto části, Tatínkova sláva a Maminčin zámek,
A ta třetí část taky v počátku, ale potom v té třetí části, která se jmenuje Čas tajemství, tak tam už je popisováno, jak nastupuje na to gymnázium, seznamuje nás tam s profesory, kteří ho vyučovali, seznamuje se s novými kamarády. Takže mně se opravdu nejvíce líbilo ta část, kdy trávil prázdniny na té usedlosti, v té přírodě. Bylo to tam nádherné. Na mě se přenášela ty všechny vůně. Mně by se tam líbilo třeba, nebo kdybych byl v jeho věku, těch 8-9 letech a později, tak mně by se tam určitě líbilo za každého počasí. I kdyby bylo pěkně, svítilo slunko, a nebo i kdyby pršelo, nebo i v kterékoliv roční době, jestli by to bylo v létě, nebo v zimě. Takže vůbec se mu nedivím, že nechtěl odjet, že tam chtěl zůstat, že si to místo zamiloval. Tuto knížku napsal, když měl 60 let. Takže ještě bych chtěl říct si, že mě zaujal i ta předmluva, a tady se zamýšlí nad tím, nad literaturou. On tu třeba píše toto. Domnívám se totiž, že existují tři úplně odlišné druhy literatury. Poezie, která je zpívaná, divadlo, které je mluvené, a próza, která je psaná. Takže ta předmluva je zajímavá, anebo tady třeba píše i o tom, že kdyby ta kniha nebyla úspěšná, tak by se mohlo udělat to, kdyby třeba původně bylo, že by se mělo vytisknout 15 000 výtisků, a kdyby to nešlo, tak by třeba napsal u 3 000, kdyby byl výtisk 3 000, dejme tomu 3 200, tak by to číslo přepsal. Takže dělá si i srandu z této knížky. Tento autor nebo proslavil se i svými dramaty, takže dramatik, pracoval i na filmu a psal i prózu. Ale toto, takové ty paměti, napsal v 60 letech, kdy se vrátil do svého dětství, mládí, takže zaspomínal. Jak jsem psal v komentáři, takže když jsou pěkné vzpomínky, samozřejmě každý nemá pěkné vzpomínky na to dětství, je to různé, ale on to dětství měl nádherné, takže a když je o čem vyprávět, tak proč se s tím nesvěřit čtenářů. Takže myslím si, že tato kniha byla přijatá dobře. Ale nejsem si jistý, jestli by to bavilo všechny čtenáře. A ohledně toho gymnázia, tam se mi nelíbily některé věci. Samozřejmě já věřím, že to je autentické, když se nám s tímto svěřil autor, že si tam nic nepřikrášloval, ale připadalo mi to, že ty studenti se nechovají moc dobře k těm profesorům. Já jsem vždycky považoval, že když někdo studuje na gymnáziu, ještě v těch časech, tak si nemůže dovolit takové věci, jak nám autor tady vykresluje. Takže bylo to takové pro mě neuvěřitelné, jak se ti studenti někdy k těm profesorům chovali, a zajímavé bylo, že pokud provedli, něčím se provinili, tak potom dostali trest, ten trest se jmenoval karcer, takže to bylo zajímavé, kolik neposlušných studentů si musel odpívkávat ten trest. A ten Marcel se seznamuje také s nějakými kamarády. A zajímavé bylo pro mě, a taky mi to připadalo trošku přitažené za vlasy, bylo to takové neuvěřitelné, když se dozvídá nějakou část, když se mu svěřuje jeden kamarád s určitou věcí. Takže bylo to zajímavé. Ale některé ty části se mi nelíbily. Některé byly zajímavé, ale v menší míře na tom studiu, když studoval na tom gymnáziu. Třeba on se tam svěřuje, že začal psát i básně na tom gymnáziu. Takže to mě třeba hodně bavilo, ale bohužel bylo toho málo. A on ještě v tom čtvrtém dílu, který se jmenuje Čas lásek, tam uvedl, já vám řeknu, jak se to jmenovalo, on uvažoval, že
to bude samostatná povídka a povídal tam o, nebo psal tam o černé smrti, takže to byl úplně zase jiný příběh. Ale bylo to také zajímavé, pohled na černou smrt v roce 1720. A já to nebudu hledat, ale v té části, kdy popisoval ten mor, jak se proti tomu chránili ty vesničané a různé takové myšlenky, tak ten závěr byl takový nedokončený a možná proto, že už to nestačil třeba pozměnit nebo doplnit. Takže to je škoda. Tam je psáno potom v tom doslovu, že on když dokončil nějakou knížku, tento autor, tak potom vždycky si dával nějaký čas, měnil to, upravoval a to už asi nestačil. A možná, že i ta poslední část, Čas lásek, mohla být další. Samozřejmě ten Marcel na té usedlosti se seznáme také s jednou holkou, takže jsou tam ty první dětské lásky, které občas asi které asi každý zažil, když byl v tom dětském věku, takže to bylo takové humorné, úsměvné. Takže celkově bych to viděl na ty 4 hvězdičky. Kdo by chtěl zkusit, může vyzkoušet, proč ne. Je to takové příjemné čtení a něco se dozvíme o tom autorovi. Já jsem od něho žádnou knížku nikdy nečetl. Jak jsem vám řekl, také jsem uvažoval, že bych to zařadil do čtenářské výzvy. Ale říkám, tím rozsahem jsem si nebyl jistý, protože by to pro vás bylo určitě na další čas a i na to zpracování by to asi bylo pro mě zdlouhavější. Ale máte tip, takže můžete číst i beze mě. Takže jak voní tymián, můžete vyzkoušet. Takže já si myslím, že to by bylo všechno o této knížce. A určitě, když dotočím, tak si zase vzpomenu na plno a plno věcí, které jsem mohl říci a neřekl, tak už to bývá. Ale takto. Takže mějte se fajn. Ahoj.